Çok kim yok yok kredi. Çok kim yok yok kredi. Zeybası yar edeceğim. Çok kim yok yok kredi. Sümçeli yar edeceğim. Bu hıran rüli bu fay. Ha. Rolosum da ne böyle ni? Ovšem tady zpátky ve hře zase... Musím tady si zpátky ve hře, budu zase hrát Leap of Faith. Takže to bude paráda. To bude paráda teda. Takže půjdu mít. Ale jdu hrát Leap of Faith a Red Jam. Půjdu na to. No? Tady u nás teďka tady pouť venku, protože tam hrál se to opravdu. Tam hrál se to lidi a půjdu hrát hru Leap of Faith. A možná potom půjdu na pouť a něco z té pouť natočím. Takže to bych možná udělal. A tak to dopadne, no. Takže nás tady čeká teď herní hry Leap of Faith, co musel dělat. Já jsem o tady té hře říkal už takových věcí, pořád jsem o tom podíval. A už to v pohodě. Já jsem právě nemohl nahrávat videa na YouTube, protože jsem měl sankci. A co to nahrávat na YouTube, nešlo to video. A teď už to mám v pořádku, čas vypršel právě, že už to můžu zase nahrávat i pohodička. Takže jsem rád, že to můžu zase nahrávat. A to teda pane, no. Takže v klidku můžeme pokračovat na lidi už. Už to bude v pohodě, už to bude v pohodě, už to bude hodně v pohodě. Už to bude hodně v pohodě. Jsem právě dál za stvoření, už jsem se dostal dál. Maloval jsem nějaké obrázky tam na Facebooku. Já právě, jak jsem nemohl nahrávat videa na YouTube, tak jsem nahrával videa na Facebook a to mě docela rozbalo. To mě docela zbavilo a šlo to tak udělat. Myslím, že se tak vynahradil to nahrávání videí na YouTube, tím, že jsem to zahrál na Facebook. No, bylo to celkem v pohodě. Takže to byla parádička. A budu hrát za Mukaj, Takže se na to těším, a to bude pane. Ale je to v pohodě, no. Je to dobrý tady teďkon už, docela. Už je celkem v pohodě. Ale co, tak to bude padat teda, Mukaj už pojede, půjde už bez dohry Mukaj. Musím říct Mukaj dohry. Musím říct Mukaj dohry. Ale. Půjdem na věc. Yeah. Oh, it's a skinny. Oh, tak to bude tady, co tam. Takže jsme tady Mukaj. Půjdeme do hry. Ha. Tady to co bude, pane, Mukaj tady má, tady tam moje Mukaj tady má takové žluté hadříčky. Že má žlutou zvěrcí kazajku, ty duchy má tady nějaké. To je žlutý, tady ten je bílý a on je tady ještě černý, on má ty duchy teda tři. Nebo jak tady má tři, jo, ty duchy. Takže za toho bílého a černého. Jo, počkej, on je to udělané, takže to jsou dva duchové. A tady tenhle ten duch právě, který je mezi nimi, tak to je ten výsledný, jako, který je tedy umožněný používat si nepřené schopnosti. No a ona tam jako nemá zase nějak zmizel, no tak zmizel, dobrý. Zmizel a vždycky, když bojuje, tak se objeví právě, no. Tak se zajímavý, no. To je tedy zajímavý, tady má hra hru, po fejt jsem musel, že... Půjde na věc. Ově, tak to bude panáne, Já jdeme tady vzít kartu s jednou lebečkou a jdu nic nepřátel.
Já jsem to utekl takhle. Ničím ješ, já už to nepřátelé. Nepět dělá právě to lžičky, takže tak ničím ještě nepřátelé těma lžičkama. Takže to je hodně v pohodě. A tady se teda spokojeným. Můžu si skvělá blesk, mana drops. Takže v pohodě. Tak, další pokračování, tady jsou teda další karty, nějaké další karty. Nějaké další karty. Takže co se čeká na mě, teda teďka tady to, že já tady ty karty půjdu teďka tady stejně otevřít. Tady vezmu tu mystery kartu nejdřív tady na mušku. Tak, tady mu kazička bonus k Shadow Walku, Dobrý. Ten Shadow Walk je taky jakýsi gift, akorát je ty nebo ty giftů oddělený, že ten patří k tím základním. A tady bylo zdraví. Shopy tady. Shop tady tady. A tady nebudu nic kupovat. Tady teď nebudu nic kupovat. A tady Guardian. Tady jdeme na Guardian. Dejme na Guardian. Guardian tady. Můžu přišel štít, no co je to zhledat, tak. Můžu přišel štít. A to nevadí, já ani nevím, jak se to povedlo, pane Bohu. Bude se nějaký eskapát. Ukrajin. No a nevím, když se zase to pana ukážil. Když už se toho remač. Tak jdeme jinčí tenhle z toho. Guardian Hunter. Tak jdeme mu. Když mi ti Guardian, už to bude, budu Guardian. Já jsem Rayman. Tady bych se mohl zničit. To je lékarnička to ne? A ještě půjdu po lékarničku, ať mám úkej plno bodu zdraví. A tady lékarnička. Takže Mukej má plno bodu zdraví. Mukej. Upgradovací karta je tady. Tady teda můžu Mukej upgradovat. Nějak trošku. Teď mám okolo sebe auru, která zpomaluje nepřátel, takže mám okolo sebe auru. Ono se umí teda zakouzlit auru. Takže panenička, tady je ten mrtvý Guardian internet. Zajechal po své vstup. Do další lokace zde. A panoko, skvělý, panoko. Skvělý. Tougnes, hledáme tady Tougnes, Incesium, Maximum, Herba 2, Tougnes, takže dáme Tougnes, ne? Takže má teďko něco více půl zemí. Takže to je paráda. To je ten parána. OK. Takže půjdem. Je to aura, jak má oko své Muka, to je hezká. Muka udělá ještě auru, jasně, aura je tady, pane, Muka má auru po sebe, pane. OK. Hej. Světě mané, jdeme tady do druhého pokrytí karet. OK. Jsem teda zvědavý, jak tady to dopadne. Tohle bude asi dobrý. Jdeme tady na věc. Jdeme všechno přátelé. Jdeme. Tady mu to přišlo políčko zdraví nějak. Tak nějak. A tady jsme přátelé. Tak tady teda ještě další pečeť. Tady teda ještě další pečeť. Muka díky mi taky jakási taková asi brudáka. Tady ty brudáko jedí.
Põe. Tu. Jak už tady poslední, tady ten nepřítel, brzákovit, UFO je to, no. Ten jmenuje UFO. Ne, on se mu když zase. Je. Jak se bokej může vždycky takhle zranit, to nějak, no. Jak se mi to může vždycky takhle nějak povést zranit, teda. To je fakt škoda. No? No? No. Tak půjdem... Ano. Takže půjdeme jít. Líp, opět jsem musel žermetrý. The floor is very slippery. A je, nebudeme mít. Bumča. Přijám bumča. Pojďte, já jsem nákal na překážky, tak. Pojďte, já jsem nákal na překážky. To další nepřátelé zase. Jdeme nákladu na překážky. Ještě nákladu na překážky. No, nic se tady nepovedlo. A to je dostala zásah trošku. Ale toto, já říkal jsem Kledarian Turret. Kledarian Centry. Kledarian Demon, Kledarian Demon. Butterkinu. Kledarian Demon. A už mám ok, plno zdraví. Takže se to povedlo. Aha. Je. Upgradovací karta je tady. Oje. Takže to tady boost. A tady fear. Aha. Teďka dám tady ten fear ten. Fear. A šupy tady. Jdeme do šupu. Šupák. Šupakujte šupák. Obchod, ano, obchod, co jdeho. Obchod nejmocnější. A co tady dáme tady teďko? Já půjdu na tu kartu 7 lebičku tady. Jedna lebička stačí, prosím pěkně. Jdeme nákladat do přátel na vybuchující překážky. Ale my tady už žádné nějaké vybuchující překážky nejsou. Už jsem všechno vypráskal. Tady už žádné vybuchující překážky nejsou. Tady mi tady přátel ještě. No, jdeme zničit. A jdeme zničit věžičku, nepřítel, to je tak. Ta smetla. Věžička smetla, nepřítel, raz, dva. Kodorin Centy. Mám se, tady ten Garden. No a tak mám tu věžičku, tak to bude celkem v pohodě, to ničím těch nepřátel, akorát se potřebuji pohybovat vždycky okolo té věže, teda tak nějak. Protože to tak musím vyřešit těma věžma ty nepřátel. Takže to bude asi celkem v pohodě, nejspíše. A půjdem tady na Garden. Půjdem tady na Garena. S těma věžičkama to se celkem povedlo, to je dobře, že mám ty věže právě. To jsem tady určitě rád. Věžičky. Je. No, pojď. Ovi. Tada. Takže jdeme na Garden ze zdrojeho pokyčku Garden. Tak jdeme na jen. Tak, nic mě přátelé. To jsou ty bleskobyšci tady. Bleskobyšci. No. Bleskobyšci no. Co se čeká na mě? Guardian, jdeme na Guardian. A to je nějaký druhý stupeň, tady to je Kodarian z Turet, věže, prostě to je nějaký druhý stupeň. Druhý stupeň, no, to je lepší právě.
jak tam střelil napřed, ne, že viděl, že tam vběhnu, no, to se teda fakt pěkně to. Ještě dávám spolu co lípče. No, zase tam, když si tam tady ten. Ještě kdo jeden centra nepojím. Jo, Guardian vůbec nic nebrzal. Vidíte, už se snažím používat ten Shadow Walk, už mi ten Shadow Walk je docela ne. Už mi není docela ani Shadow Walk. No, ještě kdo jeden centra? Já to mám, jak to máš přičinu. Tak, já po příšera, hurá. Tady doplně mukaj ten bod co zdraví. Doplně mukaj bod zdraví. Jak jsem přitáhl, bylo pěkný teda. Tak jdeme počkat. Teď to můžu ještě prozkoumat asi. Jo, tady už, tady je takhle obchod. Tady obchod a tady čičkon. Nakoupil nebo nenakoupil? Jdeme do třetího paktíku karetry. Jo? Třetí paktík kareta se teď končí karetra. Takže půjdem na věc. Takže půjdem na věc. Na věc, na věc, na věc, na věc. Jdem na věc. Honem. Yeah. Paruku. I didn't know they still did lobotomy. Nezder, paruku. So barbaric. Nezdaník. Work. Pan Oko, pan Oko. Hezky, mluví, jabky dva. Oh, je. Yeah. Tam je nějaký time walk. Že se pro přátel zpomalí ten čas. Že se zpomalí ten nějak, ale... Že nepřátelé se zpomalí, ale mukaj ne, no. Tak, a teď půjdem to navíc. Oh, yeah. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Oh, yeah. No, hele, tak... Půjdeme zase navíc. Karty červené jsou tady, karty červené jsou tady. Mám tady skvělý červený karty. Oh, yeah. No, tak pane. Kičup, je kičup. Kičup karty. Rozkičup. The true face of magic. Hard mode. The true face of magic. Tak dobrý, Amuky má už na blesku. Ale by si pro ten, pro to nadcházející kolo měli ty věži doplnit zas, no. Teda mělo by tak asi být, no. Co to hudba teda, co si dělá to hudba teda s nějakýma zážitkama s tom celicí, no. Music. Please music. Muzika, muzika, muzika je neplnou. Ale je takhle to hudba není tady špatná. Teď to hudba je v pohodě. Music, please, listen to music. Poslouchejte hudbu. Muzika. Ale buďte to hraje, ne, ta hudba. Muzika. No, jako v pohodě tam. V pohodě, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Oh, je. Pohodička, pohodička nastala. No, takhle jako... To je takový nějaký těžký, jako... Co s tím jako? Mekty, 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 mekty. No jak tam ten chlápek na tý poučice, jak tam moderuje ty zážitky, jebo pěkně mekta, no. Pěkně kecá teda. To je dobrý, jo. Jak jako kecá, no.
A já tady potřebuju... lepší miláru. Když nevíš, co by, pustí hudbu od Dresden, ať je to tvoje nový hobby. Dresden, mrzden, mrzden, já jsem mrzden. Ano. Ale to tak nějak půjde, jako. To bude v pohodě. To bude v pohodě. No, tak to bude dobrý, jo. Už to dávám, už to dávám, už to dávám. Takže co s tím? Co s tím, co s tím? Je to v pohodě, tím, jako. Oh, yeah. Hej, hej, světce mají. Michelin, Michelin teďka. Vařím, vařím, Michelin stojí, když vařím. Vyšetřování mařím, Michelin stojí, když vařím. Vyšetřování mařím. Michelin stojí, když vařím. Vyšetřování mařím. Vyšetřování mařím, to je. Oh yeah. Oh yeah. Hey, hey, sit in me. Oh yeah. Yeah, yeah. Yeah. Muka je moje postava. To moje muka je ve žlutých hadříkách. Má žlutou svědací kazajku. A znáš, že se najdí dva nemojí na řetězek. Takže panán, takže panán. Panko, nalážu muka nějaký tým bonusy zas. Takže jdeme na věc. A ty nepřátelé teda na ženu. Trans do hru, do skupiny, když dám skupinu. Tak, co by tady ještě? Teď ti nepřátelé něco tak těžký. Jak se bylo tým ukrajiné, já zřejmě ničit, nebo co to bylo? Ne? Tak, ok, má protože to okolo nacházející zase plno běží teda, tak to je pravda. No už je pojím odepřít tady tak, hudá. No, kazím to nějak, tak jak no. Jako přichází zbytečně o zdraví. No už, zatím to teda vypadá chabě no. Třeba bych chtěl dávat to přátel aspoň všechny prostě no. Co dál? Jo, tady ještě nepřítel. Tak, nepřítel je zničený. A jdeme na věc. Tak, tady je další paký kart, já tady odhalím Guardia. Odhalíme Guardia. Ukažme si na něj, to je on, to je Guardian, Guardian je tady. Takže nás tady čekají tady na další karty zase. A další karty tady tady budou sloužit jako cesta ke Guardianovi. Takže je musím postupně odkryt a tady je teda první karta a jdeme za Guardianem. Karta s jednou lebičkou. Tak jdeme na ně, nejlepší na to. A je, úplně dostal zásah do štítu. To jsem na ně nevěděl, že to vybuchy z přikážka. Hele, on si stěl takhle jako ty naváděné střely. Tak to jsem nevěděl teda. Už nedám. Asi. Co je teď zabilo, pane bože, tady nějak? Ne? No, pan ukázal, jo. Ale... tak to se nedá nic dělat, muka je nepřijde. On jak na ní spadla ta mrtvá, tak ona je ta mrtvá zabila, že jo? Protože on na ní spadl ten panduák a on ještě nějak bouchnul a ona muka je prostě umřela. To jsem ani nevěděl, že to je takhle smrt, jo.
To jsem teda fakt nevěděl. A třeba se teďkon čeká anime. Tak cože? Jdeme zase pokračovat. Vezmu to tady zase co první pokyku kart. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Kartu se dvěma lobičkami tady. Jdeme. To jsou helikopterky. Dronky. Dronky střelící. Střelící drony. Aha. Jdeme si přátel zase. No a to je ta kola, to jsou čekám jednoduchá, to je jako. No. Dobrý. Ok, tak nějak dostává na kladečku. Aha. A jdeme teda vyřešit clockwork. Teda jdeme tady pro give pránek. To jsem tady myslel, že se příchozí hře teda, že se těma věžma to bude v pohodě. To je ten dárek teda. A já tady teď potřebuju pokračovat na karta 7 lobičku je tady. A jdeme na věc. Teď jsou nepřátelé na blízko. Já úplně nesnažím, jak se nepřátelé vyrojí prostě úplně vodní kať. Mohu jim ukaj, no. Je prostě úplně vodní kať, no. Ale Garden je tady. Tak jdeme za Gardenem. Tak, co tak se povedlo. A tady je tím Garden. Mám tam lékaníčku připravenou. Ano, lékaníčku. Co s tou byl, co dostal zase, no. Tak škoda. Co je příčina, co je, můžu zničit. Ani takhle nemůžu. Já jdu zničit důležitě přítelně. Můžu nějak seknu zase, nebo třeba. No, tak dobrý. Teď je mobilizu. Už se nemohu hýbat. Tady je teda lékárnička. Věc. Tak se to povedlo. A tady je teda cesta. Tak už to bude v pohodě. Dimont. Prosvětný demoní. A dárek. Tady můžeme ukaj něco získat. A tady je shop. Tak je shop. Šop. Dobrý. Tady nic nepotřebuji asi. A tak já ty vezmu tu mystery card. No. Upgrade. Jdeme upgradeovat buka. Aha, že týkon dává více damage, že? Taky dává více damage. Tady je ta mystery karta. Už jsme to klíč, jeden se tam ukáže odčetl. Klíč by mohl dokarat. Na zamčení karet. A to je zička, a to je zase mana drops. A co se čeká dál anime? To je dobrý právě, že ono jak si karty ovládne, že jako splní nebo že prostě vyčistí, tak to je dobrý právě, že potom může do jakékoliv z těch karet, kdy chce, no. Ještě pro nějaké ty věci, co tam třeba zůstaly, nebo když je to shop, tak tam může jít nakoupit a když je to teda ta karta s Guardianem, teda to vyčištěná, takže může jít do toho dalšího pakliku karet, no. Takže to je dobrý právě. A co se čeká na mě, tak jdeme tady do dalšího pakliku karet.
și pe clicarea mele super bine. Do you prefer the cold reality of the streets or the illusionary challenges of the crucible? Pan oko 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 rece sama ode ende pokrčuna hele bounty basically tak dozit enemy ze fetchin co drop mana a os multi drone ze ben chat ma drone ale bounty není špatný jo. Co nás tady čeká na mne? Třetí... Tady to je druhý pak klíkarec. Tady to, co je ten druhý pak klíkarec. A budeme tady nic nepřát, ale... No. Aha. Kupřejmě, já za ní kupřejmě. Lidi dávajte lajky, určitě dávajte lajky, lajkujte. Mně se líbí právě to, jak ty brabenci třeba v palace nosejí ty listy, až oni unesou jako tu ten náklad několikrát větší, než jsou oni samotní, nebo tu kořist, jo, že jako tu kořist zase několikrát větší, než jsou oni samotní. Takže on by třeba, kdyby to byl nějaký opravdu vědecko-technický brabanec, by to hraje někde měl nějaký takhle, jak se to jmenuje, takhle v té laboratoři, tak tam by odnesl třeba celou srnou, celou lišku, celého kance, a kdyby byli ve vesmíru, tak by takhle nosili kosmonauty. A to bylo nějaký filmu, to bylo Jason X, myslím, že tam měli ty brabence jako to, že to byly ty brabence jako ty, ta nanotechnologie. Že oni tam tak to Jason X dávali zpátky dohromady, no, a ten je zlej, jo, takže to by bylo lepší, kdyby ten se znovu tam nezrodil, no. A jo, tak dobrý. V pohodě. Oh yeah, Jason X. A takhle podobnou tu hokejovou masku jako Jason X, tak to nosí i Andrew Fis. A Andrew Fis je právě ten interpret a hardcore. Andrew Fis je dobrý, jo? Pojďme. Já jdu tady jen do dalšího, pak teda už jdu plnit úkoly, nebo prostě jdu bátou. Už jdu bojovat. Tak jdeme. Si mě přátelé, co to ne? Blesku běžci. Zase se to nějak extrémně vypočítá, mají. Ale to je vzkříšuje tady ten zase. Vzkříšuje pořád ty příše, jo. No pořád vzkříšuje, já nemůžu s tím představit, prostě to bojím. No. Tak jdeme. Na věc půjdeme spolu do Batmanu.
Co ještě pohledáte? Tady je poklad. Tak jenom je tady odtud pryč, tady z tohohle pak jíku karet. Upgrade, jdem řešit, upgrade. Takže... Mukej nemá dostatek mana drops pro upgrade. To je zjistila kompas. A jdeme tady řešit shop. Shop. Tak co tady můžu kupovat? Všechno možný. No, dobrý. Guardian je tady. Guardian. Ahoj. Takže to říká to s Guardianem. Ten jde nakoupit zdraví. Jdete nekoupit zdraví teďko, tak nějak. A tady je ta upgradeovací karta, tak to taky nic není. Gift bych potřeboval, no asi, ale já teďko nemám ty pečetě právě. Takže jdeme na Guardian. Tady jdeme na loot. Jdeme tady do špečitě, tady je Guardian. Takže jdeme na Guardian. Co je tady? Jdeme do bezpečí. Tak to bude bezpečíčko. Nemůžem tam to ještě. Takže s tím ukej na to nepřítel může střet na dálko. Tak to je dobrý právě. Tak bude po nepřítel. Je, teď on tam hodil ten hlen, já jsem ještě chtěl utíct, tak to je v pojď, jak tam hodil ten hlen, tak jsem utekl a vyřešil jsem to, že to je v pojď. Vypadá nic, mám asi takhle ty hleny, jo. Co ty hleny, jo? Tak jdeme. Mateřská kašička. Nějaký červ tady ten, on je mu blbě z mateřské kašičky, protože ten mimozemšťan tak potom zvrací, jo. On to má vždy nějaký ty kule, asi zdový nebo co to je. No, já jdem jen ti. To už jsem zničil nepřítel, pane. A nechat je zdravý, nebo zdravý. Říkal do sebe to patrně. Tak mu to přitáhnu k sobě, pane. A jdeme tady do dalšího paklíku karet. Panoko. Takže parádičky mám pane. Hezky. Fenix, yeah, Fenix. Fénix a Blazing Quasar to jsou právě tak jako střely, které může získat Mukai nebo i ty ostatní panděláci, ale to jako střítíme dálko. Že on jak říká, tak tím Blazing Quasar nebo tím Fénixem to může střít na dálku právě. Jdeme tady odkryt karty. Aha. Ale Guardian to neukázalo, ono to ukázalo speciálně. Jo, tady Guardian, pozor. Takže mu to ukázal i Guardian. No? Takže půjdeme věc. Ahoj. Tak se do pohody a říte.
Já budu teda pokračovat na... Budu muset pokračovat na... Úplně na to. Hej, hej, se ty mani. To je teda pečeť. Tak jdeme na to, první katéter lidi. První katéter lidi. Zničíme přátelé. Tak jdeme další pokryt, teda další pečet, další pečetě. Tak to ne, to ne, to ne. Tak to se moc nepojelo. To se moc nepojelo. Ale tak co se nejde dělat? Fát. Jdeme tady do pokračovaná. Veřelý popej jsem usadil. Taky. Půjdem lidi. Trend. Spokojí plně úkoly. Půjdu tady do jednodobých pokrých karet. Budu se ničit, co půjde. No, když mu kde dostala zásah, že? To nejde vůbec se vyhýbat pořádně. No. Karničku tady vezmu aspoň. Tak mu když říkal Mandrups. Tady mi všem přátelé. Jsme na tři pankáči. Kde zničit. A už si po nich pane. Tak další pečetě tady. Tak jsme zničili přátel. Je, pečet jsem získal. Pane na promukání a blesky, hezky. Blesky. To tady zatím nepotřebuji nějak získávat. Tak, ty jsou za drabičky. Dvě pečetí tady budou. Ne, můžu dostat zase. No, dobrý jak. Vidím, že jsem tady auta. Ale vybuchli si překážky, kdyby tady táhnou přátel. Já vnitř nepřátelé, co to je? Vnitř nepřátelé, co to je? Tak jdeme tady na věc. Tak tady dárek. Tak já tady projít ten dárek a schválně, jestli tam bude Guardian. Jdeme zjistit. Jestli tady bude Guardian. Ano, je tady Guardian. Tady to je In the Shadows of Society. Hard mode. Takže to jsou nějaké jakési ty... jako nějaké jakési ty stíny té skupiny. Těch věců. Tak jenom ty ničím přátelé. Ať hrmi s tím přátelé. Bych to
nějaké plošné kouzlo, třeba to apokalypse nám, no. Já nevím jako proč pořád lezu do těch míst, kde oni jako střílej, nebo co tady. Jako takový celá těžký, no. Já lezu víc do těch míst, kde oni jako střílej, právě. Úplně tak dostává zásahy zbytečně. Já jako nechci jít do těch míst, kde oni střílej, no, prostě. Že já se vždycky dostanu, jako. Ale nechápu prostě, jak se mi tady tomu vždycky povíc, no. To je jako škoda. No, ale prostě zásahy. Je, to je škoda. No, tak nic, no. Tak to je škoda, že se to tak nepovedlo. To je fakt škoda. Je to fakt škoda. Yeah. Hudba je skvělá. Ta hudba se mi líbila. Parádní hudba, jdeme tady na karču s jednou labičkou. Tady venčí nechám přestalo pršet venku zatím, takže já půjdu na pouť a natočím z pouť nějaké video. Takže to bude paráda teda. Jo a tady shop. Obchod a tady. Tak mi chci říkat, co je tady? Tady bude nějaký ten poklad. Tady bude nějaký ten poklad. Bude odříkatá. Tak já tady můžu pokud něco vylepšit. Nechci. Tady karta s 7 lbičkami. Já nechápu jako jak můžu jít jako do těch míst, kde udvám tě nepřátelům a lezu do těch míst, kde ta muka jako dostává ty zásahy nebo co to je. A to tam nechci jít zprávě. Že lezu do těch míst právě, kde oni to mají připravený, že tam pálí, protože oni vědí, že mě tam nažinu, že oni mě tam právě nahání do těch střel právě. To je právě škoda. Jako já do těch jich stran nechci jít správně. No, nemůžu už to mám. Tak jsem to vyřešil, tady mám lékarničku. Tady pak budu moct sebrat třeba. Tak to je teda Guardian. Jdeme na Guardian. Guardian tady. Tady vzničit auto, to bude nechátel, tak jsme smetli. Tím vzniknu auta. Takže se mi už daří. A tady jdeme teda napečit. Tady Guardian teda. Tady jsou Guardian. Nevím, když to zase vyštít, co to je. Tady jsme vyštít. Tady jdeme teda nic nechátel. Já mu to rušit ty, jak se to jmenuje ty. Chain Spirit, nebo Shadow Walky došel. Když to mám Chain Spirit, to je aspoň. No, tady mi to kare zase. Tady mi pak tu kare, to nechle. Tak to tady zničím. Potřebuji se bez problémů dostat vždycky pak tu kare, takže musím zvládnout první a druhý pak tu kare. Tak už jsem zničil nepřítel, pane. Já
Já potřebuji ještě zdraví tady sehnat. Tady jdeme pro zdraví teda. Tak jsem se nám promukal zdraví. No, tady to je. Tady teda půjdu do obchodu ještě. Dám si, by tady šlo kupovat a zdraví a random glyph a... Tady glyph. Co to je? Jo, to je to, že když je zabije, takže z nich udělá, že z nich vypustí ty... Headshrinkers, no, že z nich vypustí ty malý fetiše. A tady nic, tady nic, tady nic, tady nic. Takže co to je, co to je, co to je, co to je? Tak jdeme tady na věc. Jdeme do Ašuka. I'm curious, Mokai. Do you prefer the cold reality of the streets or the additional challenges of the crucible? Budeme na věc, budeme na věc. Budu musí napojit. Bude hodně pojit. Zároveň to nevyšší nic zajít. Teď mám Mukaj teda navýšené zdraví. To je teda škoda, no, že mi Mukaj umřá. A já teda budu muset jít na tu pouť, no. Budu muset jít na pouť. A já na tu pouť chci jít. Já na tu pouť chci jít. Já chci jít na pouť. Já chci jít na pouť. Těším se tam, těším se tam. Těším se na pouť. Na pouť, na pouť. Je, je. Tak to bude už asi fajn. Hej, světe malý. Hej, světe malý. Je. Podička, podička, pona. Tady bude teda už smuky a vydržím kolem. Vydržím pak i kukareta. Takže půjdem na to. Půjdem na to, to je. Tak to bude paráda. A tady je teda ten vytoužený dřív poklíkar, ne? Když jsme ať už s tomu vyhnul, tak jak tam mohu ještě střelit? No, to je teda ty bez kometač, že? No, tak... Jako zase tak těžký to není, no, vyhnul se tím, jak střelám, to je. A jo, to budu v budoucnu dát ještě líp, no. A já to chci dávat ještě líp, to je. Já to chci dělat ještě líp. Upgrade. Nemám dostatek. Nemám dostatek. Mana drops pro upgrade. Já chci tady odkryt tu zlatou kartu právě. Tu chci odkryt. Yeah. Zase prasy štít, ne? Teď jsem mi tady za něho vybuchit překážku, tak to je fakt pěkný. Ale já nepřítel. Já nepřítel. Helikoptera. Helikoptera. Ome, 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 ome. To je to pečíte? To je pečík. Ome, nic mi nepřátá. Můžu dostat zase zásad. No, tak nic. Tak nic, tak nic, tak nic, tak nic, tak nic, tak nic. To je to nadělení. Mokaj přišel o 3 polička zdraví a to je budu vracet celý věky zase. Combat karta je tady, combat karta to je. Combat karta. Takže tady je combat karta to je. Ahoj. A to je bojová karta s jednou lebičkou s takovým pokladem, tak to nemá to. Jedna lebička a takový poklad, to je úžasný. Vypadá, no. Lebičky, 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 lebičky. No, musím tady získat, co jsem potřeboval teda, tady jsou dvě tury s pokladem. A to mě stojí dva klíče teda Mukaj. Tak, tady získala zdraví a tady další zdraví.
Takže se jí to zdraví už teda, jak se tak zvrátil, tak to je hodně v poji. A tady teda bude Guardian teda teďko. Tady teda teďko bude Guardian. A asi teda jako... Co teď tady? Jdeme na Guardian, jdeme na Guardian. Takže Guardian je tady, jdeme na Guardian. Guardian se čekal. Guardian se tady čekal. Guardian. Ne, tady budu zakojit. Budu zako. Nee. Já nechci nikdo tady do bruzák zakojit. Víte, musím tady tlukat před těma výbojema tady těch bleskostřelců. No, že pojem, hůra, tam u toho v té loužice, jak udělala muka, tak to bylo hodně v pojete. Mám udělat tu loužičku a v tom baku umřel. Takže to je hodně v pojete. Ne, teď prasnou štít, to jsem nechtěl vůbec. Ne. Jdeme na věc, tady je pečet, ne? Tak tady je nepřítel, vždycky tak. Tak, tady je nepřítel. Tak jdeme z drátem, tady je paní snáte. Já vím, že dostal zásah od budu zákoje. To je tady škoda jako. To odpálím, můžu tady pod nos, tak. Ne, můžu dostat zase. Ach jo. No, pojde, jak jdu mi. Co ty slimáku? Tak slimák. Jdeme na slimáka. Yuga slimák. Yuga slimák. Tady si pojď, tady si pojď, tady si pojď, tady. No, on nikdo umřel, tak to je škoda. Škoda. Dobrý, no jinak. Tak. To se nějak dělat. To se nějak dělat, musím na to jít znovu. Musím na to jít znovu. No, tak jdeme na to. Půjdem spolu do Betléma, důlej, důlej, důlej. To je jako takový docela špatný, že nedá mají toho bossa ze druhého kola. Tak. Tady jdeme do další pečetě. Tady jdeme na věc. Oh yeah, bam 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 bam. Já přišel zase všechno zdravím, ale to je tak jako špatně, jo? A tak to se dá nějak nic udělat, no? Já teda musím... Teďkon... Tady musím jít... Dál zase, tady jsou drabičky. Nějaká slabší tuhle. Nějaká slabší odměna to nebe. Slepší od mě, ne? Jdeme do další pořitě. Tak tady panko, očičko, čočka ho nejčernější, čočka ho nejčernější, panko, je tady boss, panko, kobra. No. Ach jo, je škoda. Ukej, zase umře. Tak jdeme tady na věc. Tak, když tu kontinu tady dáme. A už bych si chtěl dostat zase k pánovi oko a dostat se do dalšího kola, to by bylo dobrý. To by bylo hodně dobrý. Hej, hej, světce malý. Tak jdeme nic nepřáte. Mukej zase přišla o štíce. To není moc dobré. No, ale zůstává ještě zase, že jo. No, jdeme tady na věc, tak. Tak, nepřítel zničený.
Takže co dám, tady je mysterikata. Ano, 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 černá klíčová dírka mysterikaty. Tak to je zdravý pro Mukai. Mukai byla zraněná, že jo, takže to nebylo zhrané v krabozvo. To je teďka dárek. Mukai, pochodující cornflakes, ty žlutý. A tak Mukai dělá takhle. To září, že jo, takže to je zase dobrý, že má jako v tomto pojetí dělat tu žlutu září, že jo, jakože lidi vidí žlutě. A třeba tady jako nebudu nějak nic kupovat. Clockworky by mě něco zajímá, teda to je možná tak jiný asi. A tady jak bude od Cikarce a tady Guardian. Tak a půjdem tady teďka Reed. The Range of your Basic a taky Sincer. Tak já dám tady tu Teslacívku. Teslacívky. Vej, já vej. Je. Ahoj. Tak co dá jak vylepšovat? Co dá a jak vylepšovat? Jdeme tady teďko na Gardena. Ten bude v poje. Garden je tady takhle většinou v poje. No, jdeme tady na Enchanta. Tak, má to vzniče a Mukai těma brozdálkama, ty přátelé, tady to je ten jaký jste ten zasaba, který tam okolo Mukai. Já nevím, to dostal zásah, že ho, to jsme nechtěli. Tady nemám za co krejt nějak kuráně, Mukai. No, já to zničí nepřátel ještě. Já zničí nepřítel, tak já nepoužiju tam z té Chain Spirity. Chinspirit, jo. Malá sirena je Mukai, no, ale ona co? Ta sirena v Borderlands 2, to tam uměla právě ten, jak se to jmenuje, ten facelock, jo, takže tady Mukai umí Chinspirit, jo. Malá sirena. Tak jdu do šokolata. Don't you have a home to go back to? Tak jak tady konec to uvidíme tady. To je nárek. Blazing Quad, ano, to jsem přesně chtěl. Every 5 attacks a piercing bolt of is automatically fired, že ona to je. Když co je každou chvíli, když boje, tak ty projekty, no. Takže to je hodně v pohodě. To je hodně v pohodě. Řešení. Ale už pokrče, pojď, zase už tam hlásí moderátor. Hlásí, co se děje. Tak mě baví ty nepřátel odpalovat těma překážkama teda, ale ten shadowbox potřebuji používat, no. To se musím snažit. Takže co to je? Co nás tady čeká, nevím? Uvidíme. Co nás tady čeká, nevím? Tak jdeme tady propukat. Tady jsou nějaký nepřátelé. Tady jdem náhrad nepřátelé. Je dostali teda pěkně. A tady další pečeť. No, tady jdeme to utíkat před nepřátelé. Dále nepřátelé, já jsem to vyřešil.
de una vez. Hát. A to už je Guardian, ale nemusíme vyhrobat ten. The future is now. Je to hezky, no, to je nějaký punkářský heslo, to je. The future is now. Je to takový jako punkářský heslo, to je. Tak to je ten zajímavý. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Tak co, tak co? Jdeme na Guardian. Guardian je tady. Tak jdeme na Guardian. Jdeme. Jsem se tomu vyhnul, tak jak jsem mohl dostat ještě zase. Ale nic toho zase, protože v tom stojím, jo, ale to není moc dobrý, jako. To tady není dokrávaná. Tak jdeme tady na Edgarina, takový spolu muka, jo, to se zdá jako nemlé. To je nemlé. A oni čím tady ty Guardian, to je jednoduchý, easy peasy, jako no. Když úplně vybudu všechny přátelé, tak oni pak už je jednoduchý, jo. Protože ty pak už nezvládá, dej tomu monstrum, co tomu snadno, jako. Pojď. Jo, on je tady, nevím. Zase pouští ty svoje sliny. Tady přijde dva už ničený, lékaničku nechá, pustu lékaničku. Já teď tady nevím, jestli tady byla lékanička v obchodě, jo, byla, tak já tady koupím. Takže v pohodě, a co nás nečíká teď na mě? Tak to, že já tady teďkom budu muset asi jako tak nějak. Já tady budu muset teď. Jsem podívat, já se by tady pořizovat něco, ne? A jdeme už další kolem. A jdeme už do dalšího kola. Půjdem spolu do Bethlehema, do Půjdem na věc. Tak lidi, jdeme tady do třetího paklíku karete. To je třetí paklík karet. A mě to docela baví, tahleta hra Lipo Fair. Baví mě to sledovat a baví mě to hrát, tady to. Takže tady je první vážná karta. Jdeme tady zničit nějaké ty příšery. To by přišla pěkně. To je moc dobrý tohleta. To je dobrý. Mám blesk. A tady je tohle spokojené. Oh yeah. Ale obchod. Tak já tady kupu nějaké zdraví, jestli bude možné. A zdraví tady není. Tak jdeme pryč tady odsud.
Açasını çıkarım ya. Zere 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 zere. Selim'e ekatı Selim'e ben çıkalım. Yukarı ismi topu bana. Aha, pizza ležiska. To je ten Tesla Balighting právě, co vždycky nám ukáže, jo, ten Tesla Balighting. Tak ten je dobrý, ten Tesla Balighting, že? Ozone, jo, ozone. Ozone Tesla Balighting. Tesla Balighting. A tady Guardian, takže půjdeme na Guardian, půjdeme na Guardian. Takže v pohodě. Jdeme na Guardian. Oh, yeah. Jak je ta díra s těmi obrubníkama, tak ta díra právě... Jo, ona je tak přeletět, to je dobrý. Takže když se díra s těmi obrubníkama, tak jde přeletět, no. To je už díko nějak, tak nějak pokračuje, já to. Ale už... Na to je možná ty věcíčky, že jo, že za ty věcíčky právě můžu pokračovat ráno. Že jo, takže možná tak jako nemám. A co to má tady ten panouku, nějaký ten smoking, nějaký to sherry, to je jako... Nebo jako nějaký sherry oblek, nebo co to je? A jo, dobrý. Batman. Yeah, Batman. Jo, tak... Já to budu šetřit na to ty věcičky, až bude mít Vukaj třeba nějakou lepší výbavu, epicější nějakou, až bude mít, taky budu skřišovat, až budu mít třeba nějak lépe vylepšen. Takhle to asi tak nějak ani nemám cenu. Bych řekl. No, tak dobrý nějak jako. Jinak dobrý. Vart. Hard is what? Hard what? Hard what? Hard what? Hardware. Yeah, hardware. Advert. Adverb. Adverb. Jo, tak dobrý, jo, nějak. Dobrý. No, tak to bude v pohodě jako, já nevím, jako ta pointa teď tady je taková mrzká, ta, no. Ta pointa, nebo co to bylo, jako, že to právě před chvíli, jak jsem tady zašel zase natáčet, tak to jsem už jako ve stavu, kdy jsem jako ten stav ty mysli prostě, to byl jako takový level, který mi nešel srazit prostě, že to byl jako level, jako stupeň. A že to nešlo dát jako nějak dolů a mi to, potom když jsem to srazil, protože tam mi to přišlo vždycky, no, a tak cítím jako, takový jako obavy nebo strach. A jako důvoj, no. Takže už to dobrý plán, akorát, že prostě mi připravím, že to nedokážu okolo sebe pro nic nějak pořádně nadchnout nebo nahodit tu pointu, aby se něco dělo, protože se to zase to, že chci ten pes, jo, takže chci pes prostě, no. Chci to nějak nahodit z pointu prostě, no. To je okolo mě jak nějaká portalita, nebo jako Lego Starfish, nebo Parpotent, takové jako. Že to jsou takové jako stavy mysli. Že jsou jako takový stavětí holobrány. Nebo holobrány, prostě to vádu. A jo. Mně se jako líbí takhle jako brud, ono je to dobrý, že jo, ale prostě. Takhle když si představím ten věcíček, že je to pro mě jako nějaký zdroj toho žlutého záření, že vidím svět zlatě nebo žlutě, že jo. Tak je to dobrý třeba. To není právě jako špatný, že tím způsobem to jako, to bych řekl, to se tím dokážu zabavit, to dokážu tím říct, jasně jako pointu úplně. Já potřebuji nějakou pointu, protože mě by se líbila pointa zase jako nějaký úplně ty zlatý epický ty toho díla, ty jako obrazce toho díla, bych chtěl nějaký zase epický úplně.
Myslím jako palič, jako ne jako metro palič, a neutrin palič, neutrinový palič, prostě neutrinový palič. Já si typu zakouřil jak sničku cigarecu a už to v poje, jako to měl menší šok, ne? A už to dobrý, už to zase přišlo, myslím normálně, aspoň už to v pohodě, já už to zvládám to aspoň. Akorát, že já jsem prostě nevěděl, že když to přijde vším vždycky, jenom myslím vším vždycky, takže to mám takový stav, jako i tady takhle s těma, tady těma cpítkama tady, jak jsou u toho kola tady. Nebo tady, jak jsou ty cpítky, ty mžičky tady takhle, tady, tak takový stav si tady mám, no, tak takhle vidím ty mžičky, že jo, myslím. Taky se můžu nacházet v takovém jako takovém nějakém chrámu, ze kterého vyrážím na to dobrodružství a jsem jako v chrámu, ve kterém se má dusit na dusit ke stolku zahrát karty třeba, no, takže to takhle jako jde, no. Udělat to takhle jdete. Ale tak jako já ty mžičky nevidím tak krásně zlatý nebo bledě modrý, já vidím prostě černě šedivý nebo barvy tam teda moc nevidím, no, tak nějak. A tak jako ten chrám, tak v tom líbí pochovat se mi tady líbí hodně, no. Mám rád tuhle tu hru, protože nebo mě to moc. No, takže v pohodě, tak jsem to dál teda, tak dobrý, tak v pohodě, dobrý. Už je to v pohodě. Už je to v pohodě. Mukaj, mukaj, mukaj. Mukajinka, mukajinka, mukaj, mukaj. Mějte tím vždycky. Já takový celosti jako s těmi mžičkami, no, protože jako zatím jsem v pohodě, že mi to nějak jako netáhne jako či někam, nebo zatím jsem v pohodě, jenom jsem měl nějaký obavy nebo ten strach už to dobrý, no. Tak je to v pohodě. Jako vřískat nebo vřeštět nechci, takže bych nadával zase nějak to nechci. Když tak, to bylo dobrý, jako kdybych to zvládnu. Když to zvládnu, tak v pohodě, jako. To zvládnu, no, ale tak. Ono asi jako, to když to musím zvládnout, tak to musím zvládnout, že jo, prostě ne. To jsem jako nevěděl, že ty fraxály nebo ty bury, že to přijde v mříčky, když tak jako pohyb foukám, teda tak to je hustý, no. To je jako hodně hustý, no. A to není nějaký, že si o to říkám, já prostě nadávat nechci, já nechci bouchat a nadávat, už to chci mít v pohyb, právě, už to chci vyřešit nějak normálně, prostě do pony. Hezky v klídku, právě. Takže už to chci tak nějak zase normálně dávat, no. Takže v pohodě jako. Ale to není špatný, tak jako. Takže ty hry po fejce dokonale zlepšují, že jo, a tak. No, to potřebuji dát, no, právě. Jablíčko. Ne, že potřebuji dát jablíčko, a jablíčko nemám, ale já potřebuji dát první kolo, druhý kolo, třetí kolo, čtvrtý kolo, pátý kolo, šestý kolo, prostě kolo, potřebuji řešit. Já prostě kolo už na tu pouť, takže já tady s vámi lidi a ražím. Na chvilku rozloučím, udělám tady hyperskok a budu tady zase, jak se vrátím, jo. Takže půjdu na pouč a bude to pane. A bude to pane. Já hořím. Vařím. Myšlení se, když vařím. Myšicování mařím. Takže pointu bych to chtěl nějakou nahodit asi, protože takhle to nemá nějak moc jako cenu. To je nějakou pointu aspoň. No, já nevím, kdo je tady takhle mimo, jak jako... Kdo je tady takhle mimo, víc co, jako... Že nevím, co je s ním. Ne, to? Je to, prosím pěkně, trojhaníkový ty lívanec bez růžku. Bez rohu. Lívaneček, ano, lívaneček. Tady to přichází nějaký pomarančový stav, pomarančový šťány. No, tak já doufám, že se mi zase bude nějak dařit, no, teda, takže já jdu řešit pointu o pomarančovou šťávu, jako. Protože podle mě jako pomarančová šťáva to nejdůležitější promysl, že když je člověk hlavu v pomarančový šťávu nebo prostě tu pomarančovou šťávu ovládá, tak se mu dostává mysli, myšlenek takových, jaký chce, že jo, taky. Proto bych řekl, že pomarančová šťáva je v tom tak úžasná, no. A jako ta pointa, no prostě jak chci po ten pes, tak to chce prostě nahodit nějaký dění, no, nebo dění, nebo to chce jako nechat lidi odpočívat, že ho třeba v takovém stavu, tak to asi potřebuje odpočívat, když má nějaký stav prostě, třeba se něco dělat, tak potřebuje odpočívat, no.
A vy si nic nedávajte, stejně prostě tak tam. Tím vždycky tady ty bledě modrý. A tady ty zlatý, to je nádherný. To je nádherný, to je nádherný. A co se teďka teda čeká na mě jako teda, to jsem teda zdravý, co to ještě bude tak nějak. Ahoj. Muka, je muka. Takže co to je? Demoni. Je, demoni. Tak dobrý, tak ano, co pouč lidi. Hyperskok. Takže lidi, budu tady pokračovat dál ve hře po Fajcnu s Raždenem. Já teď potřebuji, aby mi zavolal známý a já s tím budu instalovat přes Steamweaver CIS Pro 7. A budu mít tak nainstalované to CIS Pro 7. Takže se na to těším. A budu moc skladat tak hudbu. Takže to bude prádička. Tak mi tak bude, no. To je to řešení všech možných věcí. Oh yeah. Oh yeah. Takže to bude paranička, bude to paranička. A bude to skvělý. Oh yeah. Takže právě čekám, že mi zavolá. Abych se mohl instalovat, protože já si pro 7, já to mám na CDčku, teda na DVDčku. A ono mi to tam nejde jako nainstalovat, protože mě nefunguje DVD mechanika, takže mi to tam nejde nainstalovat. A tak se tady těším, že mi zavolá a že se mnou nainstaluju. Tak to bude paráno. Takže já si budu muset nainstalovat ten TeamViewer. A dám se tak doma, no. Aspoň. Že mi tam bude moc tak nainstalovat. Takže se na to těším. Nainstaluju si ty vývry a on mi si pomůže. Takže to bude paráda. Takže to bude paráda. Tak se na to těším. Takže to bude parádička, no. Já budu mít tak ECIS Pro 7. Takže to bude skvělý. A budu moc skládat taky nějaký zábavný zase. Zase budu moc skládat nějaký taky. Další. Oh yeah. No, tak budu skládat zase nějaký další taky. Tak se na to těším. Že budu tvořit. Tak se na to těším, pane. Já ten týku budu muset počkat, pane. Oh yeah. Nebo ne, tady, tak on se jako může tady za tím nějak něco dít, no. Hej, si ty mají. Je. Oh yeah. Myslím být, to je ten centrovaník prostě. Tady těch větříčků. Je to jako nějaký ten větrník. Karamelový, jak jsou v čokoládách ty větrníky. Třeba nebo páčinka prostě se šlehačkou nebo s tvarem nebo s nějakým našleným tvarem třeba. Takže to je fajn, no. Tak dobrý, no. Co tady ty ornamenty tady takhle, jak jsou tady? Ornamenty.
ornamenty, to jsou věcíčky, ještě jako, že to fuká jako vítr. Tak jsou tady jako věcíčky. No, tak pane. Větr nikdy neslačí, větr nikdy neslačí. Už mi bylo, já jsem to neslyšel ještě, ještě co? Jak je to celý takhle? Kdo mi tady volá, říkám, jak to poslední volání tady má, ne? Nebo jako, jak jsem tady udělal? Konverzace, kontakty? Tak, volání, poslední. Já bych tady zvolil tátovi, tak já se vám mému tatínkovi. Tak volám. Dobrý. Tak zatím se nějaký to děje, no? No, tak pere nějak, no. Přijďte mrej. Tak jdeme hrát chvilku hru, kdy pofajit a lidi se mnou sradil. Tak doufám, že se mi bude dařit. Uvidíme. Tak, tady je takhle nic. První karta, já teď mu konečnější, to jsem vůbec nechtěl. Já před ním chci utíkat, no, půjdám Shadow Walk, pane. Už jo, všude moc. Mě to ani mu chytře pěkně, jako tady ty nepřátá. To jsem se tady nějak nevypočítal. Tak půjdem spolu do Betléma, důle, ne? Ale už mi byla táta. Čoky mě okyloky doky, tak jak jsou prásným kamerem. Ahoj. No. Aha. Jo, přes ten ty vývr. No. Ale jo, já bych ho potřeboval, protože zítra totiž... Bych to potřeboval zítra, protože já dneska s maminkou jedu na pedli board a to mi nevycházelo asi. No já nevím, v kolik by to šlo dneska. Jestli by to šlo, no dobře, tak jo. Dobrý, tak zatím ahoj. Ahoj. Tady navýšení zdraví. Navýšení zdraví, to zrovna nějak nepotřebuju. Tady mystery karta. Jdeme tady říct mystery kartu. Je, tady jsem říkal blesky a mana drops. Já se takhle těším, že už budu mít funkční ten. Jak se to jmenuje? Jo, asi pro 7. Dobrý, dneska.
que te llame. Aha. Já tady potřebuju challenge, ne? Tak tady tu prátu si na labičku tady vyřešit. Jako já dám bez problému jakoukoliv prátu s jakýmakoliv labičkama a s jakoukoliv odměnou. Jakoukoliv odměnou dám. Ale... odměna má nejmocnější. Já dám se to potovat pokatej. A to je teda... Botkán. No. Jdeme tady získávat teda šedovou knavíza. Tady nic nečáte. No, jako jak si ten půjčeř můžu taky vypočítávat. Já to chci znát, jak si ten půjčeř vypočítá. Nějaká ta AI ne, nebo jaká ta umělá inteligence. Jako to umělá inteligence hustá, že jako. Ale mu kepa sluší, takže teď už to odnese, jo, jsem to říkal. Takže to mu ke odnese. Já je teď nebudu skřišovat, to ještě málo skřišování. Tady budu skřišovat, až bude v nějaký pokročilejší části hry, třeba ve čtvrtém nebo třetím paklíku karet. Ten třetí paklíku karet by možná ještě skřišel. Lípo fake, hraju lidi a režim hru lípo fake. A co je to jako co AI, že to je jako umělá inteligence, že to je jako AI umělá inteligence a to je jako jak si chovají ty nepřátelé, jo. Nebo jak to umělá inteligence dokáže odhadovat toho hráče a že proti, ním, proti němu dokáže tak zasahovat. Takže to umělá inteligence to je jako AI, no. AI, že jo. Jako, nevím co znamená AI. Umělá inteligence prostě, jo. Třeba umělá inteligence AI, no. To je jedno. To je jedno, to je jedno. Tak. A to je zase věcíče, kdy je mocnější. Palačinka, tvarová, šláčková. Věcíče, jo je. No. To je dobrý mocný. Věcíček, já věcíček. No. Umělá inteligence AI. Umělá inteligence AI. Umělá inteligence nejmocnější. Yeah. Karaně. Oh, yeah. Tak lidi se zpátky, teda spoutě se zpátky. Jsem za zpátky spoutě a... doma se odpočíval, pouť byla dobrá a teďko, jak jsem se odpočinul, tak... mi právě přichybovala maminka. A já se teda půjdu na paddleboard, takže budu natáčet nějaká videa. Ale tak já mám nějaká své videa i na Facebooku, no, takže jestli máte zájem o moji tvorbu, tak se podívejte i tam. Tam se také můžete podívat. Mně se strašně líbí, jak když vás sám pivo, tak to říkám, ichy, my i. Tak se tak říkám, když piju pivo, já tady jdu teďka, jdeme do boje proti příšerám. Takže půjdeme na to, přížírky tady teda čekají. Karta s jednou labičkou, jdeme ničit přížírky. Jdeme ničit přížírky. A tady se říká, jak projdeme od sebou. No. Jako už používám docela slušně ten Shadow Walker. Mně se líbí ten Kilderian Turret, právě ta... ten Kilderian Center, že ten se mi líbí jako, že cítím jako silný práh, tak si u toho představuju tu věž právě jako ten turret, no, takže to se mi teda líbí, jako to je paráda právě s tou věží. To se mi líbí hodně, a tady upgradovací karta, a tady můžu pořídit Dragon Jump, anebo Boom Shadow, tak něco pořídím, no, to je jedno, jsem způsobem, no. A tady dále teďka se čeká, cože, já tady půjdu na kartu se dvěma levičkami.
Would you tell me the cartoon said we have a bitch coming? Tak, to se povedlo ten. Co? Ne, já si někomu ukazničím, že to upuchuji si přikážu, to jsem vůbec nechtěl. Tady použít ten sprint, tak shadowwalk a já vím, že spět je přítel už, já jsem chtěl použít ten sprint, ale použil jsem shadowwalk. Ale takhle to je, no, se jako tak vysvětluje to, no není to podobné, jako že nějaká on ten fialový řetěz, ten fialový, že jo, shadowwalk to je jako černý, že jo, nějak. Takže to je super, to rozdíl, a tady mystery glitter. Muka se opět doplňuje štít, ne? Muka jince se doplňuje štít. Yeah. A jdeme na Guardian. Tady bude to větrák, ne? Zrovna tak bylo to dobrý. Jako. Jdeme to vypřát. Tak jdeme do nich. Do nich naplno. Začali to takhle obcházet krkolomně. Tak, a tady teda Guardian. Tady jdeme na Guardian. Tady teda Guardian. Pí. Tady jsou ptáci, pípojte. Pípojí ptáci, a tady to nejsou hodní ptáčci, tady to. Tady to jsou nepřátelé, prosím, pěkně. Je, můj tady někoho vběhla mu tady do rány nepřítej. Tak to jsem nechtěl. A jo, muka to je dobře řešit, no to je třeba to jako, je to srna s muka, jo, prostě, no a... Tady ještě jíči, tak... Nic nepřát, no, já se snažím jak můžu, tak jako... A už to obíhá z druhé strany, tak? A jdeme tady, je, tvář, tak je popříjde. No a muka je ztratila jenom štít, no, takže... Když se mi to podaří udělat, takže Muka nebude ztrácet ani ten štít, tak to bude dál, ne? Štít jako... To je takový ten punc na tom celém právě ten štít, že to je... Pro mě to jako biopole určitý. Nebo jako ten štít. A tady jdu pořídit Muka. Glyph jdem pořídit, já, tak se tady takhle vyzkouším. Jak to půjde? Je, to je kinesis, to nechci. Nechci to, nechci, radši budu mít Chain Spirit Shop, tak co tady kupovat se podíváme. Mystery karta, tak já kupuji Mystery kartu a Mystery kartu, to jsem koupil teda, tak se na to můžu pak podívat. A dále, co se čeká na mé challenge, a to už nepotřebuji, já potřebuji tu Mystery, kde je Mystery karta, jo tady. Takže tady je, já mám dva klíčů. Já se jako nemůžu odemknout. Ale to je taky zádrho tohle, co jsem sem dělal. Tak já potřebuji klíče. A to já nebudu odemknout bez klíče. To taky potřebuje klíč, jo. Takže jako ty karty se mi asi nepřesunou do dalšího kola, co? Tak to je jako škoda, no. Já chtěl bys to přesunul, půjde dál, no. Já potřebuji klíče. Klíče, tak já půjdu tady ještě na labičku. Chci tady řešit kartu s jednou labičkou. Tak jdeme utíkat nepřátelům. A vlastně nepřátelům ukejdává klidně tak nějaké najdu ráno, jak jsem si tak všiml ty některý. Ale klíč nemám pořád, a potřebuji získat klíč někde už, jo. To jako asi s těma klíčema je to taky zapeklý ty ráno trošku. Hej, šetemaj. Oh, je. No, já se potřebujete řešit tady kartu s sedma labičkama. Je, play without use interface, tady nebude mít Mukai tu uživatelské rozhraní teda. Takže to neuvidím, kam teda budu a tak, no. No, takže to se dá říct teda. Zatím. Tak, tady je věžička ještě. Tak, jdeme tady, a vidět. Tak, Muka přišel štít, ale dobrý. Tak, tady už budu nějaké klíče, doufám. Klíče, potřebuji klíče. Ale už je zase zaplno to rozhraní uživatelské. On si to uživatelské rozhraní právě vypne jako... ten hud, jo,
ten interfejs nic úplně nebo prostě to zvonuje kvůli tomu, jak kluci jeme, prostě takhle nevidí jako nic, jo, prostě nějaká. A to si pak se zapne, jo. To ne, nevidí nic, ale prostě se proto nemůžu orientovat, jo, taky. Je právě to, no. No, je to prostě halus, jo. Chtíte zničit nemůka, já mám muka dostat ta zásah, teda to není dobré. To jsem nechtěl, aby muka dostávala ta zásahy. A to bude v pohodě. Tak další pečeť, další pečeť, další pečeť. Ty pečeti jsou tady hromady, jako, tak mám to. Od pečetění to skytá určitou svobodu a taky jsem rád, že se s mukem můžu dostat tam, kam potřebuju, taky díky těm pečetím. No. A tady bude možná i karta ta, nějaká. A tady jdu muky sebrat lékarničku. Takže jsem to jí sebral, teda, lékarničku. A jdeme na věc. Oh, nechátaj. No už to lítá. Už to lítá všechno teda pěkně. No tak když se tam muky zásahil, to jsem nechtěl. Tak, tady je peči další. Takže tady další pečete. Jsou věžičky samé, tady jsou samé věžičky, ano, samé věžičky, jo. Oni to nejsou asi ti démoni, tady ti páni okolo, jsou ty věžičky, jo. Ale nikdo dostal zase další, jo, takhle to je jako škoda. A on ještě má dva životy, tak to ještě půjde. To ještě půjde nějak, tak nějak. Tady už věžičky nejsou, akorát tady dron, teda ten střelící. Tak, jdeme na něj, přátelé. Muky dostal ještě zásah, ale tady to už nejá. Jo, já, hele, dobrý. Tady je tu s pořádným pokladem, teda. Lékarnička, věcičky. Ale ty klíče pořád nemá muka, já už jsem tady vyčistil celé to kola. Muka je prostě, že on nemá ty klíče pořád. To je škoda, jako. A to bych znamená potřeboval tady nějaké ty klíče, jako. A gif tady neotvrdu už. No tak. To jsou 200 včur, jo, takhle. To peníze přišly na zmarte. Tady je lékarnička ještě. A já tady teda teďka potřebuju. Teďka teda potřebuju. Jít do šuka, jdeme do šuka. Já do šuka. Hey, Mukai, why do you wear your right arm like that? I mean, I thought you were my number one. Hey, come on. Alright. Let's take a quick temper here. Enemies fear, enemies become confused when hit by the projectile. Takže oni jak zasáhne ten, jak je zasáhne, tak dostanou tu infikaci právě, že mají ten strach, nebo mají, jsou infikováni tím strachem. Jak je zasáhne ten projektil a jsou teda konfuzováni, no, tak nevím, co má konfuz, jako zaražení. Ne? To nevím, jestli ten fear tady jak. Jak to hezky bliká, jak to hezky blikne, jak to hezky mihá, protože je to úžasné, jak to hezky mihá, to je úžasný, tak. To je úžasný. To je úžasný. Ej, světě mají. Ej. Světě, jdiš se. Ej, lidi, tak jsem tady, lidičky, lidi zlatý. A jdeme pokračovat dále v hraní hry, Leap of Fate, se mnou sražen, lidi. Takže půjdeme na to. Já jsem lidi rád, že jenom hraju za Mukai. Potřebuji nějaký spely. Hodně počítače. Vymýšlel se na zahra hra.
Už to dají docela jako, ale... Já si mi taky ještě to občas úplně kazím. To by bylo dobrý, kdyby byla třeba hra, která sleduje chování člověka a na základě toho ho dá jako postavu do hry a přizpůsobí ten model zákonitostem té hry. Takže to by bylo dobrý, jo. To by se mi asi líbilo, to by mi to možná šlo líp, no. Ale tak on je taky o to, že tady takhle v tom Leap of Fate chci být dobrý, že jo, jako prostě já Leap of Fate hru rád a právě hra za muka, aby to bojí, jo. Mu to pak ještě nějak dopadne, jo. Třeba. Tak to bude už poje. No, nic prasnu štít muka, jo. Ty bez koby chci jedni. Je to těžké, jo. Přesně si ho to zapovídám, ne jako zapovídám, to je dobře, že povídám jako, ale. No jo. A tam dám teda ty věcičky teda. Jak jsou ty věcičky? A jdem pokračovat na ne. Ona ty děti nějak těžká ta muka. Už mi to tak věděl, jak se mi to dařilo, tak to bylo dobrý to jako, jak se mi to dařilo předtím teda. Spelly, skilly, ano, skilly, nějaké pořádné skilly, zlaté skilly, mitrové skilly, legendární skilly. Nějaké úžasné skilly a muka umře. Bez koby, že jeci den. A je, konečná. Takže jdeme na muka, teda za muka. Ale Mukaj nejmocnější. Mukaj nejmocnější. Jdeme. Tak se zase pohnu jak nebo co byl. Jsem zase zvědavý jako. Co to ještě dělám v té hře, až o tom nevím jako takhle. Jak vypadá, když jsem si to video, to mě něco zajímalo jako. Ale to je dobrý z toho Muka odpolovat ty překážky. Mně se to líbí, jo. Odpovat mu kejdy přikážky, nalákovat to nepřátelé, že oni si o to zničí, tak to je paráda právě. Takže v pohodě. No, první kolo to je jednoduchý, jo. Já mu na tom nechtěla projít, tak ne. Je jednoduchý takhle to první kolo, nebo... První paklíka je zvládám bez problémů, no, ale tak... Já nevím, jako proč mi ty nepřátelé potom tam v těch dalších kolech, proč mi nejde tak pořádně ničí, no. Protože třeba v tom druhém paklíku kareta už je to docela těžký jako a prostě s tím mám problém jako já to nechci. Aspoň nějaký pořádný glyf, kdyby mi to... Hacker. Jo, tak tady to možná vezmu, no. Ale to budu používat tady ty Silver Stars, ty budu používat potom nejlepší ty Silver Stars. Silver Stars, ale jako... Silver Stars, to jsou dobře nabrušený. No, že vám se úplně leskne a mám jako chrasty, že jo, nebo... To je tvrdý, no, tvrdší diamant, takhle to ocel. Silver Stars. Tak, do labičky nás teď čekajte. A tady můžu říkat zdraví. Jak to může být takhle celý, takhle pokroucený. Je to pokrouci, jo. Já mu ke prosím štít. My jsme tady ještě nepřátelé teda. Okay, Bůk. Jdeme. To bylo proti nepřátelů. Tak se co je vyně úplně. No, tak to bych asi nechtěl, aby se mi takhle vylnil třeba celý svět. Jak kdyby dělal třeba černý vodopády, tak by mi to tady nevadilo. A kdyby se mi takhle celý svět měl vylnit, tak to bych asi nechtěl. A tak já jsem zažíval stavy, kdy jsem třeba měl, když jsem chodil pod všem možně a viděl jsem nějaký vodopád nebo třeba, nebo obrovský náhradný fraktář nebo třeba, prostě to bylo úžasný. Tak to bylo to hodně úžasný, jo. Shop, jdu nakupovat. Manu můžu koupit. Tak to trošku rozjedeme, uděláme si manu do psoje mejdan.
Mana drop svoj imenan. Mana drop svoj imenan. Ja kupim, všechno je kupim. Tak. A já jdeme tady říčať. Čeknu damač. Když nedostanu damač, tak mu klasická pojíčku zdraví navíc. Tak, dobrý. A oni tyko nedostali zásah. To je škoda. A ono to zabilo, ta loužička. Nepřítel. Takže asi získám zdraví navíc, ne? Tak to je dobrý, jo. Au. Tak, dobrý. Učíkej, je oni už došli šadovoky. Dejte střed, ne? Takže jsem získal půjčku zdraví navíc pro Mukai. Mukai Buka. Ahoj, Kafka, Kafka ne. Kafka, to je jako voní kafe. Kafíčko. Silný kafe, je to pro tebe silný kafe, Kafka. Je to pro tebe silný kafe. Tak, mistry, kde to je tady? No, to už to tady nějak. Ty věcičky. Ale díko mu, kde to zdraví, tady má strašně moc vše. To zdraví, to je úžasné, jak je to zdraví pro vše. Jdeme na věc. To je Mejdan. To nevím, o čem bych nevěděl, jako jak vypadá tyto video podle vás tady. Moje ptáček, rybáček. A jdeme, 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 jdeme. A jdeme, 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 jdeme. Bam, bam. Ne, to byš vždy nějak hodně. Tak, lékarničku, zdravím mu, když je vrátím zase na zpátek bez problémů teda. Protože oni jsou tam ty, tady takhle lékarničky, tak je vezmu tady tu lékarničku. Tak, už mám tady. A upgradovací karty tady. A tak skvěle jsem vylepšit. A tak skvěle za PCU, teda vylepším úplně. Aha, a tady už jdeme na Garden. Tady už jdeme na Guardiana. Oje, nepřátelé. To je nemenší, nepřátelé. Jak ona v těch svých loužičkách může chodit, ne? No, teď mu kde prosím štít. Ah, okej. Okay. Hele, Guardian. Teď Guardian to hrám teďka těma asi brná hvězdicema. Tak jdeme na to. Že potřeboval ty hvězdice, já stejně jsem to poslání nesunal, tak to je tady dobrý, jako jsem sunal ti těm přátel akorát. Jak to, že ho neníčí ten Shadow Walk, tak hlavně se mi nedaří teda. Co mi to nedaří? No, mu kde to dostal zásah, to je pěkný, no, tak je tady jako škoda. No je. Škoda, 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 škoda. Je to velká škoda. Já. Jdeme pokračovat dál. Nějak se mi neří. A já to chci zvládat. Já jdeme na věc. Jdeme, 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 jdeme. No a jdeme na věc tady. To je na věc, tak. Oh yeah. Flavorem, já, flavorem. To je škoda, prosím, já mi tak nejedný. Já se přitom tak snažím, no. Je to škoda. Tak, je vše tady. Já nechci. Já nechci. Yeah, I think.
Ej, já si chci jít do těch mystery karty, ale... No, už nedává ani první kol, že jo? Ale nevím, jestli jsem na to, ne? A ta další peče je to, to klubíčko jakési, nebo jako ten, ta spleť těch, prostě, bezmůdých dátů. Asi bych nemohl žít v takovém světě, v jakém žijem úkoj, no. Je páně úkoj, nebo co to je, ten nějaký typ... Páně úkoj. Petičky jsme říkali získat ty... Karmu jsem získal? Věcičky, no. Já nevím, to nevíc. Jdeme na busa. Na Guardian. A nemíči. A bam. A tady Guardian. No dobře, já vám úplně všechny přátelé nedám, protože budu to jednoduché. Já nevím, jak to mám vidět, jako nějak. Nebo jako co je s tím, to vidím nějak rozhodčený, nebo ne jako rozhodčený, nebo to vidím nějak. To je s tím, já prostě. No, nic dobrý muka, jo. Tak to je tady pěkné dělení. Tady to nefunguje, jo. No, tak to je fakt hárně, jako. To je tady fakt hárně. Jdeme tady na věc. Dřevo, nejmocnější. Kavka, Manadups. Já, gif je tady. No, pěkný. Dále ček. Oh man. Tady jdeme na věc. No, tady už nesu nepřenáte. No, jako, je to připadá tak jako normální, že před těma nepřátelma... Hej, jak chci z toho zásah? To připadá jako, že takhle před těma nepřátelma jako utíkám, že jo, protože já tak jako... To je prostě, to by mě by spíš nějaký šadura, protože ona před těma nepřátelma pořád utíká a brání se. To je nějaká patov iniciativ, že to je taková nějaká to ohnivá stopa, že mám místo. Teď mám místo, že si přijde tu ohnivou stopu. Čau, budeme tady řešit, čau, budeme obchodovat. Obchody nejmocnější. To je jako přeskočení karty, jo. Tak já to vezmu. A co dále, klíči koupím. A už nám to úplně stejí. Za to je tu hru, jsem těch dropů jsem vlastně nezbíral. Jdeme tady na Guardiana. Už si měří používat ten Shadow Walk, teda aspoň to no. I got in. Tak co s tím? Zajem. Jdeme ten moment. Tak ten moment, tady. Pojď, Guardian, tak. No je dobrý právě, že tady v těch kolech tady takhle, to je jako jednoduchý s tím, že on ten, jako jak se řekne, takhle to prostě, ta architektura těch kolech dělá tak, že se snad schová za překážky, no a potom, potom v těch další části hry tam už potom, jak je tam ta postavička na těch otevřených pláních, tak je to všichni, no potom. Je pak těžký, protože potom už tak se nejde se schovat před těmi přátelé, protože pak je to ještě komplikované tím terénem, takže to pak taky těžké, že ano, takže zvládá to tak snadno zase nejde. Tak jdem. Mystery karta, pěkný.
Кавка неймоценщи, кавка неймоценщи. Мотив птян кр-кр-хлак. Мотив птянку кр-кр-хлаку. Мотив птянку кр-кр-хлаку. Good man. Yeah, some music. Yeah, some music. I'm curious. Do you prefer the cold reality of the streets or the illusionary challenges of the crucible? Case and Roger spend opening Kirkich Jesse card. Shadow walk through enemies to the Majem. Takže když jdu s tím Shadow Walkem skrz ty nepřátelé, tak jim zraním to, no, tak to je hezký jako. Jo, tak je to dobré, jo. To je tedy určitě dobré. Tak, jdeme tady. Ne, nepřátelé, jdeme, tady to už zelený paklí karet a tady jsou třeba brozdárku lidi, vyvolávači metro, jo. Tak, jdeme. Nebojovat. Můžu se muky zase, zamysleli jsme to spolu líp ten jako. A tady musí bruzdáku jde. Bruzdáku. It's that smile. Mimo kej přijde jako ta zabíjačka z toho filmu Kick-Ass, ne? Jako zabíjačka z takového filmu Kick-Ass, je. Nejde zbírat víc zemí. Tak to je škoda. To je karnička tam půjde. Tak to je na té kartě karnička. Vystříháme z kart pauky. A tak kdyby rozstřelá karty, tak to je docela těžký zlo, jako. To je škoda peněz, jako. To bych asi neníčil karty, jako. Nějak, tak nějak. Ale jako je fakt, že jako tady takhle ve hře lípu fejty, karty mají spoustu variací a tady ta hra je celá velká jedna proměna, protože ona je jako fakt, že tady ta hra je udělaná, takže ona se neustále mění a proměně. A tady prostě v té hře nejde najít nějakou pevnou cestu na stále, tak no. Protože každé kolo jiné, teda jako. Tak to tady takhle asi jako s tím lípu fejt jako je, no, jako. Tak nějak. To je fakt, že prostě to se odlom celkem těžký, jo, že to nejde tak snadno vyřešit spoustu věcí a to je právě ten problém, že. Ta hra už musí vycházet z toho prostě, že se to neustále mění, že jo. Tak jako nějaké zaručené způsoby, jak pro tuhle tu hru bych teda uvítal, že jako to by bylo skvělé. Jako já to už tak byl normální, že prostě takhle ta hra je takhle zdělaná, že jo, a že je to prostě takhle beznadějný, že jo. Tak je to těžký, no, tady to je hard, že jo, taky obtížnost a ta těžká, no. Takže to asi tak nepůjde. Jdeme, už pokračuje dál v ranní. Ta-da! Okej, si ráda dává zlatý čaj, a ne černý čaj. Nebo zelený čaj, nebo šedivý čaj, nějaký Earl Grey.
Sorry, mi spadla sluchátka, já jsem nemohl natáčit chvíli. Olej, olej a voda. OK, vyznává se, co bude olej a voda. Třeba. Tak, tak něco, co určitě zná. OK, je, OK. Takže pohodička. Pohoda. No je, spelně je, potřebuje nějaký pořádný computer spell. Nějaký pořádný computer spell, hackerský hackování AI. Nějak se s tím musím poradit. Třeba když bouchnu do stolu a poskočí jednička a nuly, tak takový hack třeba, že se nepřátel zarazit, tak něco takového. Nebo že tím, jak se třeba hejbuju nebo pohybuju, takže si tu cestu vypočte, jak chci třeba. Nebo že třeba změním chování. Tak něco takového. Mlečko. Mlečko. No. Jako to je krásný, jo, že to prostě chci dávat, že jo, jako to chci zvládnout, že jo. Prostě to chci zvládnout, kamenky mám rád. Já jsem si koupil nějaký sušenky vesna, nebo co jsem si koupil ještě tu jednu, tak. Ale třeba to nevím spomenout, že jo. Ne, sedne, já vysnem, ale. Jak jsme ta tyrky svá tyčinka, ta dobrá právě, to já teď nevím. Ale tak prostě to není jako Snickers, jo, nebo prostě Mars, jo, protože mají takhle tu značku dobře pojatou, že jo, tak. Že to se člověk nejí, že jo, nějaký tyčinek, no, jako když jsem Edring, tak mi ta tyčinka chodí seči, jo, ale tak pak si se mi potřeboval prostě jít, jo. Ahoj. Kavka. Hej, se cemle. Ahoj. Vy jste říkáte tady? Takže jdeme. Dneska je třičky, co dneska jsou v kotičku. Teď mám 150, teď mám 150 věcíčka, to je ten obchod. Klíče získám. No co bych tady mohl ještě získat, ale znamená nic už. Dobrý challenge. Musím zabít teďku příšeru, která označená až jako poslední. Takže se tím je to v pohodě. Tady dostala příšerný zásah. To je škoda. Tak to se moc nepojedete. Tak nějak. A jdeme. Další trika tu s sedma levičkami. A jdeme na věc. A tady jsou odrazy. Neodrazy. Tady ty jsou jednoduchý, tady příšerný. Jako. Viděli právě ty sliny a co dělá jako tam brouzáka, no. Tak jsem to zkazil tam. Já jsem tam nechtěl, pro příště jsem na to dám pozor. A jdeme tady na věc. Já si jim pokračím od té. No, bude majitá. A jdeme tady na věc, no. Kika zabečka. Já už jsem získal ty odměnu. No, tak nějaký kuřičko už mě napadli teda. Jsem teda jako rád. Já jdeme na věc, jdu se teleportovat, teleportujte mi skoty, ano. A tady Garin, já tady pro lékarničku. Tak. A jdeme tady na věc, co tomu. Takže. Co bych tady